Začátek, dobrý. Ještě jednou. Koukej na ten airtime, jo. Conditioning. Ano, přesně takhle u nás trénujeme fyzičku. Krása, pan Čirák. Ano? Side to side? Jo. Dobrej. Tak pojď. Teď. Pičo. Libové. Já se zadřel. Jo, pojď. Wow. Řízek, ty vole. Yeah. Ale krásný. Ale krásný. Papá si to, papá si to. Jako Tomáš, papá si to. Tomáši, teď máš udělat nějaký peklo, ne si obouvat.